Když mi volali na casting, tak mi říkali, že jde o postavu, která si prošla něčím těžkým, jestli můžu říct domácím násilím. A mě tak jako hned ve mě hrklo a říkala jsem, a vy víte můj osud, vy víte, že já jsem si něčím podobným prošla. Je to takový jako životní příběh. Holka úplně totálně na dně a prostě o co v životě jako usilovala, tak najednou se v mžiku jako vytratilo. Ale já mám pro diváky pozitivní zprávu. Film Můj příběh není jenom o domácím násilí. Film je o neuvěřitelné vůli dostat se ze dna. Prostě nechápu, jak tohle může někdo někomu udělat. To se díváš jenom na to, co je na povrchu. Takže je to takový jako příběh hledání cesty nahoru a vzepřít se té nepřízně toho osudu. Když jsem přečetla tu knihu, jsem do dne byla rozhodnutá, že to se musí podařit dát dohromady. Od toho okamžiku, kdy jsem dočetl knížku, do chvíle, kdy se film dostal do střižny, uplynul vlastně jenom rok, což si myslím, že je docela asi rekord na to, aby se dal dohromady celovečerní hraný film. Dneska už mi prozradíte, co se vám stalo. Manžel. Původně, když řekli, že to budou filmovat, tak jsem si myslela, že si ze mě kamarádi dělají srandu a ono se to stalo skutečností. Je to zvláštní pocit, protože ten příběh, který se ve skutečnosti stál, má v našem případě vlastně tři podoby. Jednu tu skutečnou, jednu knižní a jednu filmovou. Já když jsem knihu četla, tak jsem u ní střídavě plakala a smála jsem se, protože Zora píše takovým jazykem, kterýmu já rozumím. A když přišla s tím projektem za mnou, tak jsem byla strašně nadšená, protože já tvrdím, že každý člověk je tady na tom světě z nějakého důvodu. A já jsem tady proto, abych pomáhala lidem. Takže když mě oslovila kamarádka, že by potřebovala pomoc, tak jsem se rozhodla, že prostě pomůžu, jak nejlíp budu moct. Hned za začátku jsem přizvala Nelu Schleichertovou, taky kolegyní na volné noze, ale se kterou jsme se potkali v Bioillusion a v podstatě všechno šlo strašně snadno. Musím se přiznat, že když mě oslovila moje kamarádka Pavla Krečmerová na spolupráci, tak moje první reakce byla, že to asi není moje téma. Ale potom jsem si přečetla knihu, která je námětem ke scénáři a musím říct, že si mě to chytilo drápkem a už to bylo. V tom příběhu totiž není ani tak důležité, co přesně se naší Elizabeth stalo, ale hlavně proč se jí to stalo a jak z toho ven. Oslovili jsme naši zase společnou kamarádku, kterou známe přes Bioillusion, Ivanu Lupačovou, která nějakým úžasným způsobem nás představila všem těm hercům a v podstatě nikdo nám neřekl ne. Každý tu svoji postavu perfektně ovládal. A to nám hrozně moc pomohlo, takže vlastně díky tady těm perfektním hercům, kteří do toho šli srdcem, tak některé ty chybečky, které se děly v zákulisí, v podstatě nikdo nikdy už si ani nevzpomene. Už se odlíčila ta holka, nebo si ještě nestačila nalíčit? Protože podívejte se na tetu. Teta povětšinou vypadá takto, ale mám tady jeden trumf, který jsem dostala na závěr natáčení. Pokud kamera dokáže přiblížit, tak to je hrubý sestřih mé postavy tety Marie. Já miluji příběhy ze života, tak já si myslím, že v tomto případě jsem vůbec váhat nemusela. Já si myslím, že v Čechách se tedy málo kdy točí příběhy ze života, ale tento je teda pro mě tak jaksi jeden z prvních a nejsilnějších. No, je to téma, který je pořád tak hodně pod pokličkou a možná se projeví jenom slabý procento toho, co existuje ve skutečnosti. A podle mýho vědomí a názoru je to alarmující. Takže i o vás můžu psát? No tak, my jsme přece skvělej matroš, ne? Já jsem byla do projektu režijně přizvaná kvůli ženskému úhlu pohledu. Na place jsme trávili s hlavní představitelkou Vlastinou Svátkovou hodně času. Roli jsme přizpůsobovali, texty jsme hodně měnili, protože bohužel teda Vlastina je z nás v tomto tématu nejzkušenější. Chceš to opravdu všechno slyšet? Vlastně celé to natáčení se neslo hodně v takovém ženském duchu.
a myslím si, že každý, kdo tam byl na tom natáčení, kdo byl na place, tak by mi měl dát zapravdu v tom, že opravdu ten přístup těch žen a pohled žen na svět jako takový je velice odlišný od postoje muže. Holky, no tak co, snad si můžu dělat, co chci, ne? Vlastně. Na to jsem stará už dost. Ježiš, jo, o tom nikdo nepolemizuje. No, a je pravda, že ve filmu se hodně setkáváme jako kamarádky u stolu, u kafička a je to něco, co já nedělám a není mi to úplně blízké, takže i během natáčení jsem jako občas chodila za panem režisérem a říkala, jestli jako opravdu to myslí vážně, že tohle budeme teďka točit, jestli to není jako too much, ale vlastně ono to není too much, to je vlastně normální věc. Já si myslím, že teďko je velký trend v zahraničí, že všechny holky chodí k terapeutům, psychologům a já věřím, že my tady v Čechách máme ještě pořád ten dobrý český zvyk, že jdeme na kafičko s kámoškou, všechno to probereme a je nám líp. A v našem filmu si myslím, že tohle je krásně vidět. Zcela přirozenou lidskou terapií, aniž by právě musela být lékařská, úplně takovým jako darem od přírody je, že vlastně setkání s druhým člověkem, a je-li to přítel, tak tím spíš vlastně má terapeutické účinky. Proč to musí být všechno tak těžký? Já ti tak rozumím. Prostě všechno naplno nebo nic. Každá z nás máme nějaké zkušenosti. A pravdou je, že vždycky lépe dokážeme pomoct a poradit druhým, protože máme nadhled. A právě proto jsou kamarádky tak důležité. No vidíš to. Už začínáš pobírat náš humor. No já jsem vystřídala dva herecké partnery. Asi nemůžu úplně prozradit jejich charaktery. Ale každý je úplně jiný, jak podle mě i v reálném životě, tak samozřejmě hrajou protiklady i v tom filmu. S Pavlem Křížem my jsme se nakonec tak strašně jako nasmáli, že já už jsem ani jako nevěděla, že točíme, hrajeme, že to bylo takový všechno přirozený. Pavel je fakt fajn člověk. A je tyhle ty bábě? Ano. A já čerám bábu. Ale já se říkám mámě, ne bábě. Nejvíc dokázal štáb rozesmát Míra Nose, který měl takovou menší roli číšníka. A to si myslím, že opravdu byly takové okamžiky, kdy se celý štáb potom smál. Jsem to já, prasenovec na libou dobí. Jsem to já. Ne, nejsem. S Vilmou mě se hrálo strašně dobře, ale vlastně tam hraje takovou tu tetu, která neustále na mě vytváří nátlak, furt mě jako do něčeho tlačí. Při jedné scéně, to si pamatuju a myslím, že na to do konce života nezapomenu. Tak já jsem řekla, už mě nech bejt. A já jsem to říkala tak, že já jsem opravdu se tam zesypala a pak řekli konec, jdeme na oběd a já jsem pak půl hodiny v kuse brečela, nemohla jsem to zastavit. Aspoň na chvilku mě nech bejt samotnou, prosím. Jako kdyby se něco odblokovalo, odšpuntovalo na základě té jedné herecké scény, kterou jsme tam my zahráli. Vlastně do toho dala svoji duši, svoje emoce prostě, ale i svoje slzy. A v podstatě Vlastinu jsme tím donutili si některé věci znovu projít, vrátit se, otevřít Pandořinu skřínku. Dokázala do toho dát vlastně ten svůj původní nebo svůj autentický prožitek a mám pocit, že opravdu se nám podařilo z některých těch scén, z těch opravdu velmi emotivních scén, dostat maximum. Přemýšlím, že já jsem vždycky v tom filmu opravdu brečela a pak není se čemu divit, že jsem měla po natáčení asi měsíc tik v oku. Už mi to došlo, ta asociace. Co se týče kostýmu, pro nás byla největší výzvou samozřejmě hlavní hrdinka, která, když jsme ji oblíkali na to období, kdy vlastně jakoby se dostala teda z toho nejhoršího, přežila tu tragédii, tak vlastně jakýmsi způsobem ty kostýmy vytvořit tak, aby doplňovaly a aby podtrhovaly to její životní období, kterým zrovna prochází. Opravdu náročné byly dny, kdy hlavní hrdinka měla alergickou reakci na vlastně speciální masky. Po make-up testu jsem měla takový velký jako popálený fleky, když říká, tak toto jako buď to odstoupím od té role, bude to muset hrát někdo jiný. A nebo prostě se to bude muset nějak vyřešit, takže jsme byli docela jako v těžké situaci i s maskérkou, s Andělou. Já dneska můžu říct, že si Vlastiny Svátkové velmi vážím, ale vlastně díky poměrně trnité cestě, kterou jsme spolu prošli,
My jsme bohužel na začátku vlivem toho příběhu okolo filmu, okolo Masky, byli postavený hodně proti sobě. A byla docela dlouhá cesta, než jsme vzájemně pochopili, že ani jedna to tý druhý nechceme ublížit a ani jedna nechceme si nijak vzájemně škodit. Ona byla samozřejmě potom pod nátlakem toho, že musí vytvořit masku, která mi nějakým způsobem nezničí pleť, takže to bylo takový napjatý, ale myslím si, že jsme to nakonec zvládli dobře a z mojí pleti se nic nestalo a ta maska nakonec ve finále vypadá uvěřitelně. Každý den má stejně pocit, že i to dělám po dělce schválně. Ne, ale štípe to čím dál tím víc. Byly tam dny, kdy bohužel jsme museli buď pracovat bez masky a schovávat to v rámci jejího vlastního hraní, svícení a tak. A nebo byly dny, kdy jsme jako opravdu na místě extrémně čarovali a zkoušeli prostě všecko možné, jak naaplikovat tu masku. Ta maska byla velmi reálná, tak jsme si o tom už i předtím povídali, jak jsme to dávali dohromady, aby to asi mělo vypadat, ale musím říct teda, že maskérky odvedly úžasnou práci, protože to fakt vypadá velice dobře a reálně. To je úžasná zkušenost, že jo? Tak každý stejně tak jako vy byste se ráda podívala na operační sál a při operaci třeba nebo like a přijde mu to prostě, nechci říct úžasný, ale prostě je to jiný, to, co normálně v životě nezažije, no tak zase tady člověk vidí něco, co není jeho denní chleba a co mu přijde hrozně zajímavý, protože se k tomu normálně člověk v běžném životě nedostane. Fandím filmu, protože zobrazuje ten život, který v reálu my trávíme s pacientem. Když přijde někdo se závažným onemocněním, tak musí mu sdělit, jakou má prognózu, co ho čeká, ale taky dát mu trochu naděje. A myslím si, že i ten váš příběh, který je o životě, o tom, jak si člověk sáhne až na dno a pak ale zmobilizuje své síly a dostane se nahoru, tak si myslím, že osloví hodně lidí a oslovil i mě. Reakce může být různá po tak dlouhé době. Pro dnešek už běžte domů. V podstatě ty jednotlivé scény mají různý charaktery. A podle toho, jestli to je vlastně klidná scéna, nebo jestli to je nervózní scéna, tak tam jsou vlastně udělané různé vlastně postupy. Něco je ruční kamera, něco je gimbal, něco je jízda. Kluci, pojďme ještě okolo nich a jít zprava, zprava a jenom letět s nima kousíček. No. Co se týče těch více kamer, tam to byla věc spíš úspory času a co se týče těch babinců, kvůli kterým to vlastně celý vzniklo, tak to bylo o tom, že ta velká skupina holek nikdy neřekne nic přesně dvakrát, nikdy nedá ruce stejně dvakrát, takže bylo potřeba, aby se to dalo stříhat a bylo to nějak překrytý, takže proto se volilo vlastně těch víc kamer. Kvůli těmhletěm scénám, jinak spoustu scén se jelo vlastně na jednu kameru. Při výběru lokací pro film jsme tak trochu vycházeli z původního knižního námětu, to znamená, že úvod celého příběhu se odehrává v Praze, poté se hlavní hrdinka stěhuje na Moravu. Chtěli jsme zajímavý prostory, takže jsme vyrazili na Čeladnou. Tam jsme narazili na úžasný butik Hota, který se jmenuje Mezi plůtky, kde jsme strávili dohromady 3 dny. Ta lokace je přenádherná. Bohužel nám nepřálo úplně počasí, ale i tak ta lokace byla přenádherná. Tady chystáme jejich první sex a chceme ho natočit romanticky. A na Čeladné jsme strávili 6 nebo 8 dní, kde samozřejmě jsme se vydali na golf. Projeli jsme celou tu Čeladnou. Tam je to pro nás, jak jsme tady už všichni nějak dost dlouho v Praze, tak je to něco jiného, neokoukaného. Ten příběh sám o sobě je natolik silný, že stačilo říct pár vět prvních, o čem ten příběh je, a spoustu lidí to oslovilo. Tak mi se málokrát v životě stává, že by se jednoho dne otvíraly dveře a v něm 2 dámy, které si chtěly dát nejdříve kafe a potom u toho kafe na mě vyřekly prostě, jestli by jsme byli ochotní podpořit projekt, který je podle skutečné události.
A já jsem na první dobrou řekl ano, že to nějakým způsobem přesvědčíme. Si myslím, že především radu, ale i ostatní zastupitele dojal ten lidský příběh prostě. Myslíš, že už můžeme nechat samotnou? Spojení filmu a golfového prostředí, což nám přišlo velmi atraktivní a z toho důvodu jsme rádi nabídli filmařskému týmu, aby vlastně natáčel v prostředí golfového klubu na Čeladné. Tak nevím, jak jiné štáby filmové, já jsem měl první zkušenost a musím říct, že jste dostali přezdívku Tajfun. Dobrý den, vítám vás v hotelu Freud. Chtěl bych říct, že se tady vlastně strašně hezky staraj. Jediné, co vlastně tady moc nechápem, je košíček, na který se 4 dny nesmí šát. Jsme za to rádi, protože byl to úžasný kolektiv a strašně jsme si hezky popovídali s vámi a prošli jsme takový krásný event. Sice jsme museli volat vinařům s širokou dálkou okolí, ať nám doplní zásoby, takže během týdne bychom měli být zpátky na původním stavu. No jak víme, ve víně je pravda. Prostě jsme jenom zavřeli hotelový bazén. Ten bazén je krásný, takže my jsme byli rádi, vlastně, že ten krásný bazén uvidí ostatní lidi a hosté to pochopili. Tak pro nás to bylo příjemné, protože člověk je zvědavý, jak se chová který herec, že? Jak se chová štáb, jak se chová režisér. Vy jste se chovali všichni jako normální, příjemní lidi. Točili jsme jeden den v Opavě, v divadle, což je moje rodné město, takže neuvěřitelné vzpomínky na první baletní představení, které jsem kdy viděla a najednou jsme to tam točili, takže pro mě to byl velký zážitek. Tak tiše, tiše, zkoušíme, ticho, ticho. Pak jsme točili ve Zlíně, kde mě osobně se strašně moc líbilo. Líbila se mi i spolupráce s ES Production, s Martinem Gazdou, protože oni tam mají úplně všechno. Mají skvělý štáb a ty lokace nás tam hrozně bavily. A my se teď všichni moc těšíme, protože nás čeká natáčení scény, kde vlastně ta hlavní hrdinka vypráví velkou část toho svého příběhu mě, v postavě Heleně, a budeme to točit. A na to se těšíme. Tam na té střeše nahoře. Je to místo, kde tě nikdo neuvidí, ale ty uvidíš hodně. No. To je nádhera teda. No a v Praze jsme točili to, co každý film o Praze nebo z Prahy potřebuje, a to je výhled na celou Prahu z vily Richter. Já mám hodně podobný příběh, ne teda, že bych byl nějakým způsobem tělesně poškozený, ale já jsem, mám za sebou bankrot. 2 roky jsem žil na hraně, jestli budu bezdomovec, anebo ne. V tu dobu jsem sám sobě uzavřel takovou smlouvu se sebou, že když se mě povede zpátky se dostat do sedla, tak bych měl podporovat něco, co má smysl. Podporuji sport a kulturu a tenhle příběh se mně zdál silnej. Takže tady připravujeme kampu, v podstatě takovou noční, akorát, že to je v Kostelci nad Labem, protože tady ty podmínky jsou výrazně jednodušší než v Praze v centru. Moje nejoblíbenější scéna je určitě tanec na střeše, protože tam si myslím, že naše hrdinka vyjadřuje všechny své emoce a tohle určitě patří na velký plátno. Největší strach jsem měl vlastně z použití dublině, aby jsme to vlastně nasnímali tak, aby to v tom výsledném střihu nebylo úplně poznat. To byl souboj s pohybem, se vším, aby vlastně se to tam úplně neprofláklo. To tedy opravdu jsme si asi všichni sáhli na dno, protože jsme pracovali skoro 14 hodin v velmi i povětrnostně nepříjemných podmínkách, v noci byla zima, byli jsme unaveni a přitom jsme museli všichni být velice koncentrovaní. Opravdu tam se všichni sáhli na dno, všichni. Tepíčko, co? Ale tak já mám 3 bundy, mě to hřeje. Obraz hotov. No tak obraz není hotov. Za
sadisti, sadista, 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 sadista. Mějte se fajn, z naše ruku vám nedodám. Taky, ne, chápu. Je to divný. Těším se příště. Jo, já taky. Ale když Bůh dá, tak to je poslední klapka. Poslední klapka padla 28. května 2019 a bylo to opravdu pro nás všechny asi velké ulehčení, že jsme dokázali ten měsíční maraton dotáhnout do konce. 2, 1. Já jsem byla po natáčení požádána producentkou filmu Pavlou Krečmerovou, abych se filmu ujala ve střižně a jsem strašně ráda, že jsem film stříhala s velmi talentovaným střihačem, mužem, Jakubem Řikovským. My zhruba po 2 měsících práce, kdy jsme v tom byli naprosto ponoření, tak jsme pořád cítili, že to není ono, že ten příběh můžeme posunout někam dál. Ale už jsme od toho neměli dostatečný odstup, neměli jsme nadhled nad tou naší prací, ačkoliv nám spoustu lidí říkalo, že to je dobré. Párkrát někdo uronil ve střižně i slzu. My jsme pořád věděli, že to není ten finál, kam to chceme dotáhnout. Takže jsme se s Hankou dohodli, že prostě každý vezme své rodiny, vyrazíme pryč z Prahy. To jsme udělali, vrátili jsme se po 2 týdnech a vlastně s úplně čistou hlavou jsme koukli na ten film. Tu naší dosavadní práci, kterou jsme do té doby udělali, jsme z velké části vzali a hodili za hlavu a začali jsme úplně od znova, bez ohledu na scénář. To znamená, že film musel projít takovou redukcí. Některé obrazy jsme zpřeházeli, některé museli jít úplně pryč. Ten film jsme ve své podstatě ještě zkrátili o nějakých dalších 10 minut. Ale v tu chvíli to začalo fungovat. Já miluju scény, pro které se natrápíte na tom place a pak tam ani nejsou. Ale prostě je to tak, musíte se na to dívat, že velmi často se stane, že to prostě se tam nevejde, nebo se to tam nehodí, nebo se rozhodnete ve střižně to úplně přestříhat, že ten příběh je najednou vyprávěn úplně jinak a najednou to nepotřebujete. Byly tam spousty okamžiků, kdy jsem měla pocit, že je to jinak, nebo že to nebude dobré, nebo že to nebude dost hezké. No a potom, když nás přizvali na to, abych se podívala, jak ten film půjde do kin, jak bude vypadat, tak když autorovi některých těch slov a pasáží přímo vyhrknou slzy, myslím si, že ten příběh je velmi silný a krásný a mělo by ho vidět co nejvíc lidí, aby se dokázali ve svém životě od něčeho třeba jenom odrazit. Celý ten film je jako pro hudbu strašně vděčná záležitost, protože jednak se hlavní postava je baletka, což už samo balet bez hudby nemůže existovat, a nese to jako velmi silný emotivní příběh, který je dokonce tak silný, že se bojím, abych ho tou hudbou nepřebil. Takže já jsem se rozhodl trošku ustoupit do pozadí a jenom tak jako lehce podkreslovat a lehce tou hudbou komentovat pocity, které se v představitelce nebo v několika představitelkách toho filmu, herečkách odehrávají. A vlastně celkově to bylo zajímavé, protože v tom filmu je málo toho mužského elementu, tak i ten tým byl hodně ženský. Zajímavý to bylo. Asi jsem se musel trošičku od toho odosobnit, protože když 5 ženských v záběru drbe, tak o tom nemůžu moc přemýšlet, protože jsou to věci, u kterých by vlastně asi chlap neměl být. Že? Vlastně jako největší stylizace v tom zvuku tam probíhá v těch vzpomínkách, kdy hlavní hrdinka si vzpomíná na to svoje manželství a vlastně ty vzpomínky jsou negativní, přinášejí to násilí a vlastně to nepříjemno, takže jsme se snažili jako navozovat tím zvukem nějakou agresivitu. Ten zvuk vytváří nějaký nátlak v tu chvíli, který by měl pomáhat tomu pocitu celkovému, a to doufám, že se nám to povedlo, že ty scény, které jsou pro všechny nepříjemné se na ně koukat, tak je to nepříjemné je poslouchat. Jsme moc rádi, že máme s Nadačním fondem Helpinek příležitost být součástí při natáčení filmu Můj příběh, a také, že herci se rozhodli podpořit tento projekt, že se jim ta myšlenka líbí a sami velice ochotně přidali ruku k dílu a rozhodli se podpořit plánovaný kalendář, ve kterém budou vyfoceni tady s naším maskotem.
a následně veškerý výtěžek ve výši 100% půjde na pomoc dětem. Tento film by měl být právě taky takovým tím prvním krůčkem k tomu, aby se o tom domácím násilí trošku více začalo bavit a nezůstalo to jenom za zavřenými dveřmi a neskončilo to jenom na těch filmových plátnech, ale aby to šlo dál i mezi ty lidi a vyvolalo to jako tu všeobecnou diskuzi o tomto tématu. Díky tomuto projektu jsem se dokonce dověděla o spoustě lidí, nejenom žen, ale i mužů kolem sebe, kteří trpí nějakými těmito situacemi a ten život neúplně lehce prožívají. Váš film je naprosto skvělý, který dokáže lidem ukázat, že život někdy je sice drsný, ale vždycky z něj je nějaký východisko. Tak si myslím, že by na to lidi měli jít povinně možná. Do škol bych to poslal. Je pravda, že já jsem si něco podobného, co ta moje postava prožila už ve svém životě. A já si myslím, že hodně žen se v tom příběhu najdou. Je to o neuvěřitelné odvaze poprat se s životem. Film o neuvěřitelné odvaze, jak se poprat s nepřízní osudu.